Celkem nedávno jsme si společně zrecenzovali Mi A3 od Xiaomi. Dneska tady máme další Xiaomi telefon a kdyby Mi A3 měla pro verzi, tak by to byl právě on. Xiaomi Mi 9 Lite. Pakliže naše recenze sledujete pravidelně, tak jistě víte, že Radovan nedávno rezignoval na recenzování Mi 9 a já se mu nedivím. No, je to čtvrtý v té jejich řadě a doufám, že poslední. Těch telefonů byla hromada, mám snad pocit, že nějakých 10 nebo tak něco, takže jsem mu chtěl ulevit a vzal jsem si na starost recenzi Mi 9 Lite. Jak už jsem říkal, kdyby byla nějaká Mi A3 Pro, tak by to byl zrovna tenhle ten telefon. Mi A3 je telefon s čistým Androidem a skvělým foťákem a to tady víceméně částečně máme s tím rozdílem, že tady máme nástavbu od Xiaomi MIUI 11. No a tím jsem se tak jako vlastně na začátku recenze dostal k tomu, co je jediná věc, která mi na telefonu vadí. Není to nástavba jako taková, dokázal jsem to nějak překousnout, já mám rád čistý Androidy, ale zvykl jsem si, všechno je to o zvyku, nemám s tím už žádný problém, ta jedenáctka naopak přinesla docela pár hezkých feature, moc dobře se mi s tím dělalo, ale je tu jedna věc, o který, když se zpětně podívám, tak už je to asi prkotina. Mluvili jsme spolu s Radomanem o tom a mě upřímně trochu naštvalo, že když nainstalujete aplikaci, tak se spustí aplikace vnitřní pro kontrolu aplikací. Je to hrozně slov aplikací v jedné větě, to je jedno. Když něco nainstalujete z Play Store, tak se tato aplikace spustí, je tam daná systémově, je tam daná tou nástavbou. A spustí se, zkontroluje aplikaci, kterou vy instalujete a pak ji skrz tuto aplikaci můžete otevřít. V tu chvíli, ale než otevřete danou aplikaci, se vám ukáže reklama. A to já upřímně moc nechápu, protože na mě to působí, jako když si stáhnete fríčkovou aplikaci a abyste měli prémiovou bez reklam, tak si musíte zaplatit. Je to velká firma a tohle je podle mě zbytečná věc, která ani není nutná. Je to podle mě chyba, která by tam být neměla. Ty reklamy si můžete vypnout, tu aplikaci v základu ani nemusíte používat, ale je to aplikace, kterou nemůžete přímo odstranit, protože je tam daná tím rozhraním. A je to podle mě hrozná škoda, asi už to nebudu dál pitvat, protože každý na tohle to má jiný pohled, Radovanovi to třeba vůbec nevadilo, ale aby tenhle ten telefon nebyl dokonalej, neměl 10 z 10, 100% a tak dále, tak jsem si nějakou malou věc přece najít musel. Takže celou tu věc s reklamou dáme stranou, posuneme se dál. Máme tady to, co Mi A3 neměla. Máme tady výkonnější procesor, máme tady lepší ramku, máme tady NFCčko, máme tady i infračervený port, máme tady lepší OLEDkový screen, už to není HDčko, je to Full HD+, což vlastně vyplňuje všechny ty mezery, které Mi A3 víceméně měla. Jinak, co se týče zbytku, tak tady máme víceméně, ale úplně to samý. Ten telefon je trošku užší, má elegantnější design, líp se drží. Máme tady základu zase sklo a kov. Na zadní straně máme úplně tu stejnou sestavu fotoaparátů. Na přední straně máme rovněž 32 megapixelovou selfie kameru. Co se týče fotek, tak ty mi přijde, že dělá Mi 9 Lite trošku lepší. Je to vidět hodně na dynamickém rozsahu. Hodně se mi líbí, co tady dělá AIčko. Umělá inteligence vlastně přidá takový lehčí, saturovanější filtr. Není to nic hardcore, není to nic, co by vás praštilo do obliče, ale ten výsledek mě osobně se hodně líbil. Noční fotky jsou na tom taky o trošičku líp a videa jsou zkrátka ve střední třídě většinou průměrná. Sami posuďte. Stejně jako Mi A3, tak displej má optickou čtečku otisku prstů, která funguje výborně u obou telefonů. S tím jsem moc spokojený. Mně se hrozně líbí, kam se střední třída posunula za ty roky. Vlastně pod 10 000 korun seženete plnohodnotný telefon, se kterým můžete existovat, který se nezačne sekat, na který je spoleh. Máme tady 4000 baterku, konkrétně 4030, která mě osobně vydrží 2 dny, což je naprosto senzační. Máme tady telefon s jackem.
Zkrátka, střední třída se posunula tam, kde byly vlajkové lodě 2 roky zpátky. Co se výkonu týče, jak už jsem říkal, máme tady 6 GB, 4000 baterku, ale k tomu navíc tady máme Snapdragona 710, který si v Antutu šáhl skoro na 200 000 bodů, takže paráda. Všechny náročnější hry jsem hrál na plný detaily, Call of Duty běžely jak po másle. Já teda osobně hraju hlavně Call of Duty a Pokémony, takže já jsem byl upřímně velmi spokojený. Jsem hrozně rád, že ty tmavý režimy, to využívání AMOLED, OLED displejů se dostalo i do střední třídy. Máme tady tmavý režim jak v základním celém systému, tak už i Instagram to podporuje. Dokonce tady máme i nějaký Always On Display. Tady ta stránka těch telefonů se mi hrozně líbí, posouvá to ten dojem toho, že máte vlajkovou loď, i přestože máte telefon za 7-8 tisíc. Takže máme tady před sebou, přesně jak jsem říkal na začátku recenze, vymazlenější MIA3. Splňuje všechny body, které MIA3 neměla. Vy jste si nejvíc stěžovali na NFCčko, to tady už konečně máme, takže nějaký mobilní platby nejsou problém. Za mě osobně super poměr cena výkon, za těch necelých 9000 Kč dostanete opravdu hodně. Pokud bych měl něco vytknout, tak o tom jsme mluvili už na začátku, to jsou ty reklamy. A za mě osobně, a toho se asi v životě nedočkám, by bylo super, kdyby se vás výrobce na začátku zeptal, hele, chceš používat čistý Android nebo naši nadstavbu? A já bych si mohl zakliknout vlastní volbu. To není výtka k Xiaomi, to je výtka ke všem vlastně výrobcům telefonů. Prosím, nechte nás rozhodnout o tom, co chceme používat. Jinak za mě Mi 9 Lite, skvělý poměr cena výkon. Já fakt nevím, radované, co si stěžuješ. Já vím, že to jsou pořád stejné telefony dokola, ale jsou to super telefony pořád dokola. No a to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nás jako obvykle odebírat, sdílet a lajkovat. Klikněte na zvoneček, napište něco do komentářů, ať vám neutečou další videa. Mějte se krásně a čau čau.